Počkejte na kilometru, co s nima udělá, vole. Mě on furt, vole, vyjíždí. On to na kilometru, vole, uvidíš, co se na kilometru udělá, vole. Uvidíš, jak zabuší. Dívej na synka, dívejte na synka. Za 250 metrů má. Míšo, drž to, zkus to! On nic nejde, zkus! Pojď, co nejdýl s ním! Co nejdýl! Pojď, Míšo, to umíme! Pojď, Míšo, to umíš! To umíš! Proci, hop! Hop! To nevadí, ale pojďme pořád, pojď, zkus to! Míšo, dobrý, dobrý je to, pojď, pojď, pojď! Nedívej se na něj! Míšo, pojď, pojď! Drž ho! Drž ho! Pěti kilo, drž ho! Kale, zkus to! Rychlejší. Pojď, Míšo, pojď! Pojď! Hop! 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 Pojď! To umíš! Pojď! Hop! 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 Míšo, nedívej se na něj! Je to dobrý, Michale! Jeden šlak! Nechci po něm! Pojď, pojď! Nedívej se na něj! Pojď, pojď! Pořád! 200 parej, pojďme, drž to! Drž to, pořád! Pojď, pojď! Zkus to! Hop! Hop! Zkus tam dát ten šlak! Jak to umíš?
Michale, pojď! Šlak! Pojď, 100 metrů umíš! Zvedni to, to umíš! Zvedni to! 100 metrů jenom, pojď! Výborně! Pěkně, Adame!